druhém místě na mistrovství republiky je to sice slabá záplata, ale jak se tě dneska jelo? Tak jel jsem dobře, jsem to v tréninkové, byla to taková generálka na mistrovství Evropy a každý takovýhle závod na bahně je pro mě kvalitní trénink a proto jsem k tomu tak přistoupil a přijel jsem si to závodit. Jaký je plán na Evropu, kromě toho, že chceš vyhrát samozřejmě? Tak odjíždíme tam ve čtvrtek s naším týmem, jelikož tam jedou i kluci, kteří tam jedou jako samoplácí, takže bych měl tam mít zabezpečení a podporu ze strany týmu. No a jakoby cíle nebudu prozrazovat. Byl bych rád, abych tam předvedl tu výkonnost, kterou teď v posledních týdnech mám, kterou jsem ukázal jak na mistrovství republiky včera na ostravském Chacharu, dneska tady a jak říkám, ta trať je tam taková hodně těžká, v dlouhý výjezdy, je to takový na měkkým podkladu něco jako tady, takže byl bych rád, abych tam odvedl 100% a s tím byl asi maximálně spokojen. Ještě se vrátím k Becker Cupu, ty jsi letos jel několik těch závodů, jak vidíš úroveň těch závodů a jak vidíš to do budoucna, tak smysl těch krajských závodů oblastní? Tak určitě ty krajské závody jsou zapotřebí, protože těch závodů českého poháru je v republice jenom 5. Řekl bych, že ta úroveň těch závodů je hodně mizerná, že některé tady ty regionální závody tím zázemím, zrovna i dnešní závod tady ve Stupně patří tou organizací na špičkovou úroveň, takže český pohár je skoro jakoby zastíní. No a pro ty tady místní závodníky okolo Plzně hezky, je to určitě jako obrovský plus. Hezky. Jo. A hezky. Musím říct, že tyhle závody jsou i pro mě takovou radostí, protože se tady vlastně celý ten seriál zaměřuje hodně pro děti a já mám dvě děti takové, které začínají teď zrovna trošičku sportovat a takže že bych k tomu úplně jakoby táhnul, ale je to pro ně zábava, prostě takový odreagování víkendový a myslím si, že to jde dobrým směrem. Pohled do budoucna, jaká bude příští sezona, máš smlouvu na příští sezonu, budeš pokračovat dál ve stejném dresu nebo se něco bude měnit? Tak v týmu to funguje perfektně, já s nima smlouvu mám do příštího roku, do olympiády, když jsem to podepisoval, takže si myslím, že není důvod, proč něco měnit a tým, mám obrovskou výhodu v týmu, že si vlastně tu přípravu můžu naplánovat podle sebe, že nemusím brát ohled na někoho jiného, takže před tou příští sezónou olympijskou, tak doufám, že mi to vyjde jako před tou letošní, protože si myslím, že ta letošní, kromě pár závodů na jaře, tak zatím to vypadá dobře. A ještě poslední otázku. Ty jsi rozjel takovou trenérskou činnost souběžně, ještě s závodím. Samozřejmě asi chceš přejít časem do budoucna někdy. Jak to rozvíjíš dál? Kolik máš lidí a děláš mládež nebo i dospělí? Tak já jsem tenhle ten projekt rozjel už před 2 lety a chtěl bych podpořit samozřejmě co nejvíc lidí a ty zkušenosti, co mám, předat prostě dál, aby z toho mohli těžit mladší generace bikerů, ale říkám, s tím profesionálním sportem to zatím nejde skloubit, tak abych tomu mohl dát opravdu 100%, takže mám takovou užší skupinku, řekl bych, vrcholných reprezentantů, mladých kluků, jezdců jakoby hobby, takže ta skupinka je momentálně 5členná a tím se snažím předat veškeré informace, co se týká tréninku, stravy, taktické přípravy, takový jakoby kompletní pomoci prostě, aby je to posunulo někam výš. Já ti děkuji za rozhovor a přejem hodně štěstí na Evropu a na světě, jak na Moravu a tak dále. Díky.
Jarda Ryba, šéf oddílu Motor Team Stupno, hlavní organizátor mistrovství kraje a finále Becker Cupu. Jardo, jak se ti závod dneska líbil a jaký měl průběh, jaký byly přípravy? Naštěstí všechno dopadlo dobře. Včera to vypadalo hůř, část trati jsme museli i změnit, protože počasí nám zhatilo plány, ale zatím průběh je perfektní, nikomu se nic nestalo, všichni jsou spokojení. Jak by si zhodnotil celou letošní sezonu z pohledu Becker Cupu i týmu? Becker Cup se nám daří, vyhráváme i dětské kategorie, kde máme vždycky umístění na stupních vítězů od prvního až do třetího místa. A co se týče mistrovství České republiky v cross country, tak se nám povedlo jeden dres mistra republiky, a to Honza Reichardt vyhrál kategorii kadeti. Jak vidíš pokračování závodu tady ve Stupně na příští rok? Samozřejmě, že sám nemůžu rozhodnout, jestli závod se bude dál konat. Je to záležitost party lidí, která se kolem mě točí, ale zatím nasvědčuje vše tomu, že závod bude i se uskuteční i příští sezónu. Je v plánu posun do nějaké vyšší kategorie nebo případně pohárové kategorie? Samozřejmě, že to je takový můj tajný sen. Mám už vymyšlenou i trošku trať vylepšenou, která ten okruh bude delší. Příští rok se nám to ještě asi napodaří, ale možná v sezóně 2013 už by se tady jel český pohár. Marcel Beran, hlavní pořadatel Becker Cupu. Marcel, jak by si zhodnotil letošní ročník a poslední závod ještě zvlášť? Já bych ho zhodnotil určitě pozitivně, protože všech 10 závodů se nám velice povedlo. Jsem rád, že se zvedly počty startujících dětí, z toho mám velikou radost. A kromě asi dvou výjimek, kdy pršelo, tak nás potkalo velice krásné slunečné počasí. Bohužel je škoda, že to nevydrželo i na ten mistrovský finálový závod ve Stupně, který bohužel propršel.